Guten Tag, Herr Lieben, Herren und Damen. Dneska si uděláme takový německý díl, protože si uděláme currywurst. Takový spíš variaci na currywurst, který se dělá v Německu, je to oblíbené jídlo. Uděláme si jak tu omáčku, tak ten párek. Ale já si ten párek dochutím, jak já chci. Takže takový medův currywurst, ano? To si nevěděl, že taky dělám něco svýho občas. Ale dělám, ano. Ano, taky dělám. Pích do bříška, jdem na to. Dámy a pánové, máme tady krásný plecko a buček maso brejchánu. To znamená, z toho to budeme dělat, jo? Je to 50 na 50, ale tady vidíme, že máme trošku víc plece, protože my jsme nenechali a kousek toho bučku jsme si dali na burn ends, no takže nedá se nic dělat, ale to je jedno. To znamená, tady to si nakrájíme na nějaký kostičky, které nám půjdou, kostičky, spíš kostky, které nám půjdou do mlínku. Ne. Jo, ale budeme třeba mít přinést ještě led, jo? Tohle, anebo tohle ještě. Párky v tomhle tom počasí, super nápad. No jo, to si hezky vymyslel. Šaut, jo. Ale já si mu jako úplně, to tam pomoždím. Tak dámy a pánové, horko stále pokračuje, takže furt jsme ledovali. Máme tam ještě ten led i v tom a budeme to mít pak v tom střevě a tam bude ta vzduchová bublina, pak si někdo kousne a řekne, fuj, to je hnusný. No, to se stává, tak. Vodový párek. Fuj, máš to vodový, mede. Mede, máš to vodový. Jdi do hajzlu. Tak, dáváme sůl. Tak a sůl dáváme 20 gramů na kilogram, ale protože jsme idioti a nezvážili jsme si to, tak to musím udělat od voka, jo? Ale ty si to doma zváš, jo? Nedělej machrovinky, aby to nedopadlo jako v kostičkách, jo? Víš, ten clown takový, taky nebyl normální prostě. Pak tam dáme muškátový ořech, mletý, ano. Česnek tam dám. My jsme ho tady měli přes nos, tak on se trošku rozhod, že nebude spolupracovat. Koukni se, to je homole z česneku, vole. Česneková homola. A pak tam dáme curry. Mám tady nějaký indický, ale prostě můžeš si tam dát, jaký chceš, jo? Curry. Mám tam asi tady takhle dva ty balíčky. Ať je to pořádný. Nedávám žádný pepř, nic, ale můžeš dát bílej, jo? Vlastně. A víš ho, proč ho nedávám? Pojď se podívat. Víš, proč ho nedávám? No, já zapomněl jsem ho, takže nic. Tak, musíš dělat z toho, co je. Tak, teď to musíš pořádně zamíchat, jo? Jinak, nemleli jsme to úplně najemno, protože my to budeme dělat do takových hot dogů, ať je to trošku jako klobáska. Ale můžeš si to přemlejt samozřejmě úplně najemno. To už je na tobě. Ty se můžeš prostě udělat, jak chceš. Já si to taky dělám, jak chci. To je studený, má, toto už já nebudu. To kary tam bude málo, tyhle. No mám, ale to mám i do té omáčky, ale. Kolik to máš? Ještě dva pytlíčky. A tam bude cejti. A kurkumu nemáš? Tuto nemám. Co jsi mi napsal, abych to vzal? Protože jsem čurák. Pozor, pozor, hlášení. Mám Patreon a pokud se chceš stát mým patronem, získáš tak nějaké bonusy. Například slevy na mém e-shopu. A to se vyplatí. Díky moc všem patronům za to, že jsou tu se mnou. Díky vám se cítím důležitý. Díky. Konec hlášení. Takže přátelé, dostal jsem už jako kráva, takže kluci to naplnili. A já se teďka dostávám do normálu, ale není to ještě úplně dobrý, prostě furt mě bolí palička. Takže teďka si naše currywursty dáme do kajzerovky, některý jiný budeme už rovnou grilovat, ano? Kde to má ten konec tady? Máš, jo. Tak prasklo přece jenom. Jo, no to prasklo, když se nekroutí. Tak na kroutí, máme to dlouhý. Vyplnění. Ten co bohne krásně. Tak, dáme si to do udírny, kterou máme na 70 stupňů, jo? A jedeme na buku. Damen und Herren, wir haben heute zum Mittag essen takovou omáčka currywurst, ano? A aby jsme si to udělali, musíme si to připravit jako německý Rammsteini, jo? Takže hezky si to, ta cibulka
Tu jsem včera koupil v Albrechtu, ale vypadá to, že zažila třetí světovou válku, druhou taky a první taky, takže už je taková trošičku odválčená, taková malinko, jako všechno to otrhat a hodit do hajslu. Tak, je jarní cibulka, takhle, dělá se jarní cibulka a pak se dělá zimní cibulka. Tohle je zimní cibulka, protože ta už je za zenitem, vole. To máme připravený a teď potřebujeme kotlíček a do toho si budeme dávat věci. Počkejte, já si tady vezmu, půjdeme k tomu, tak. Muty od Rammsteinu, znáš to? Písnička Muty, anebo pak ještě taky Lunatic, máma, jo? Ale lepší od Rammsteinu, když děláš německý recept. Ty Lunatici by v tom byl takový přiteplený. Ne. No pozor na to, rajčata víte, co dělají rádi? Prskaj. Pak potřebuješ ocet, jablečný, takhle, každý si dělá jakoby curry omáčku jinak, jo? Někdo dává... Vosica na ruce. Někdo tam dává cibuli, nejdřív si osmaží. To bychom mohli udělat. Ale víte, proč jsme to neudělali? Hádej třikrát, můžeš to napsat do komentáře. Tak, to je ocet jablečný, s tím to vypláchnem. Dobrý. Ty poměry si najdi na internetu, nebo dole ti něco napíšu, jo? Cukr. Sůl. Já jsem si někam dál to curry, ale už nevím kam. Tady. Člověk si myslí, že to curry je někde. A ono je tady. Curry. Samozřejmě je to curry omáčka, takže curry. Ty vole. Já umím ty indické věci roztrhávat jako na jedničku. Vidíte, ale rovnou letí do Indie. Tak. Dáme si tam tu jarní cibulku, což je volitelný, jo, to dělám já, hele, mám ji tady, tím se nic neskazí a v tom hot dogu bude dobrá. Hele, a kamarádi, já mám tam ještě kapku sojovky, což je taky volitelný, ale nic to neskazí. A můžeš mi napsat do komentářů, že se to také nedělá, díky. Jinak můžeš si to potom rozmixovat, vymixovat si to do hladka, pokud jsi malej nebo nemáš zuby jako Honzín. Není tady? Honzín nemá z nás ze všech nejhezčí. No to jo, má je nejpevnější. A má je všechny. Ale oni mu nevypadávají. No a když, tak celý. Teď se zeptám, jo, je to taky volitelný, jo. Chcete tam mít česnek nebo ne? Tak to, oni jsou taky přehřátý. Teď jsem se já dostal do normálu a všichni ostatní mají úžech. Dáme tam trošku česneku teda. Takže tam dáme česnek. No vidíš, to je ten náš homolovitý, počkej. Tak dej, však to je dávkování automaticky. Prostě dej tam, kolik se uloupí. Trošku tam dáme takhle. No, já myslím, že to bude dokonalost. A my si sem už můžeme hodit, protože ten párek můžeš mít zauzený, jako to děláme my. A nebo můžeš dát normálně rovnou na grill, to je jako grillovací klobáska. Takže my si tady teď hodíme už nějaký na ten grill. Jako grillovací klobáska. Tak. A možná bychom je mohli dát i do našeho navigátora. Ať to rozjedeme ve velkým, protože teď už všichni mají hlad, už tady chodí normálně lidi. Chodí také stojí, to nevidíte, jo? Ale také všude stojí lidi. Jo. A normálně mají nože v ruce a dělají. Nevím, co tím chtějí říct, ale... Tak. Dámy a pánové, naše karivusty už jsou ve finále. To znamená, my je teďka budeme ochutnávat, nejdřív je dáme tady s trávníčkům. Teď mi to tak ořilo normálně takhle, jak Pavel Trávníček pod oko. Tak, dáme nejdřív s trávníčkům, s Pavlem Trávníčkem a potom už to budeme ochutnávat i my. Tak jo, nejdřív si dám omáčičku. Bany jsem si koupil, víte? Protože já nejsem žádná pekařka. Co jem karivurst? Můžeš, kam jsem si dal zase ten? Jo. Tam jsi vždycky, jo. Můžeš být debil, ale musíš se rozhlídnout. Tak. Víte, to jsme hezky naplnili, Maso Profit nám poskytl střevíčka.
zase trošku sosu. No a já dávám kyselý zelí, můžeš dát okurku, můžeš dát sýr, můžeš dát jarní cibulku. Co máš rád? Já mám rád tady to, protože my tady v Křemicích máme výborný zelí. Takže já dávám kyselý zelíčko. Navíc to k pivíčku je úplně ideální. A víc je hrozně zdravý. Takže teď to jdu rozdávat a pak ochutnáme. Když se zapnu vejc, abych to posypám dala tvojí adrese. Řekl zatím, co se dusil. Vynikající. Takhle jsem chtěl vždycky umět. A dáš to dát někomu, aby to snědl. No to je nejhezký, ne? To je nejhezčí na tom. Vrchte. Roman se bojí už, ale... Bylo rozhodnuto. Jo, jen si dej. Je to upečený, už nebudu. Jo. Je to hodně kary. Je to dost? Tak dámy a pánové, náš currywurst je kompletní. Udělal jsem to tak, že jsem si dal tu vomáčku, dal jsem si, nech toho vosa. Vosa, vosadi. Tepíče. Tak. Takže currywurst... Ono mi dobne. Ty jste píča. Jsi sprdele. Dámy a pánové, currywurst je kompletní, pokud na mě nezautočí vosa, jako už třikrát předtím. Mám tam zelíčko, mám tam vomáčinku. Kunda skurvena. A teď to ochutnám. Ne, jdeme jinam. Tak dámy a pánové, currywurst je kompletní, máme ho v hotdogu, pěkně jsem si dal kyselý zelí, máme tam tu vomáčku. Těším se na to, domácí pěkně. Jo, má píča. Ti napad. Je to výborný a že každopádně si tenhle ten díl líbil, než tě píchne ta včela. Tak dej odběr. Podívej se na moje sociální sítě, vyzkoušej recept, dej paleček, zvoneček a ti přijde upozornění. Taky mám Patreon, takže se můžeš mrknout tam. Podívej se na www.medbarbecue.cz. Kup si nějaký koření, vyzkoušej určitě currywurst, je to dobrý, je to výborný. No a já to jdu dožrát, ale už jsem dneska toho sežral hodně, takže je to sytý a ta bageta je hnusná, musíme si udělat domácí příště. Ale tak, to se nějak dělat. A ta vosa mě sede. Jo, má píča. Ti napál. Ani to je jednoduchý.